Začínáte s lezením nebo jste rekreačními lezci? Dumáte nad tím, jaký lezečky si pořídit? Dovolím si vám doporučit model Aragon od italských klasiků La Sportiva. Většina z nás, chlapi, má širší chodidlo, ale s tím tahle lezečka počítá. Svršek je kožený a velkropásky mají zapínání proti sobě, takže v žádném případě nehrozí, že by povolili oba dva zároveň. Lepička lezečky je Friction Aragony. Jsou výbornou volbou na umělou stěnu, ale jsou vhodný i pro začátečníky na skalkách. Jako seznamovačku s krásama lezení můžu tuhle botu jednoznačně doporučit.